Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z naší série z DLC Synthetic Dawn za rasu Synthoid. Úspěšně dokončená válka v vozovkách, tak to budou prezentovat naše média, že jsme slavně zvítězili, i když zase na druhou stranu mají roboti a androidi propagační média, nebo mají média, který prostě takhle píšou o tom, když jsou to roboti, můžou se připojit na síť, že jo? A vědí okamžitě všechny dostupné informace. Ne. Otázka k zamyšlení. Každopádně my jsme uzavřeli mír s Haspalskou stelarskou autoritou, nebo hvězdou, asi to bude autoritou. A taky možná na základě toho, že jsme objevili Opalglek Free Confederacy, která se zde zjevila. A nejsou to úplně kamarádi za Spalvem, takže to nám hraje celkem do karet. Celkem ano. A škoda, že ta diplomacie tady není víc promakaná. Ono na to asi možná třeba budou nějaký mody, ale na mody kašle pes, to má být prostě v té hře, že jo. Jako, sorry, ale má to být v základu. To je prostě paradox, jo. To je paradox, že on udělá hru, která je super v nějakých mnoha ohledech, ale aby byla dokonalá, nebo ta hra je fajn, ale aby byla super, tak si musíte dostahovat spoustu módů. 10% na anomálii, hele, klidně, protože teďka nepotřebujeme úplně nějak spěchat. No, my se zaměříme na jednu věc a to je ještě se rozrosteme někam a to se rozrosteme sem. Protože zde máme planetu, která má 16 políček a to je docela sakra pěkný. To je sakra pěkný políčko. To se mi líbí, tohle políčko. A já úplně nevím, ale který tady zaberu teďka. Já jsem to určitě říkal v nějakém z předchozích dílů. My zabereme asi tohle, hele. Jasně, tohle zabereme. Proč ne, tady jsou dva, jo, to je pěkný. Ale by mě zajímalo, jestli když tam postavím tu hlavní základnu, jestli budu využívat obě suroviny, anebo opět jenom jednu, jako když. Já myslím, že obě by teoreticky mělo být. Těžko říct, na Zipiru se jakž takž rozrůstáme, chtěl by to postavit populaci. A to teďka úplně si nemůžeme dovolit, protože budeme stavět kolonizační loď, na kterou ještě nemáme, protože stojí 500 minerálů. Co jsme tam postavili? Tady je strašně škoda, že se tady nepíše, co jsme postavili. Jo, jasně, konstrukce dokončena, super. Na Zipiru jsme postavili konstrukci na povrchu planety, super. Co? Teď nevím už nevím. Jsem to zapomněl. Už nemáme přehled o tom, co se děje. Dobře, flotila, jo, mimochodem někdo jste chtěl něco pojmenovat. Galgická struktura na Grexusu 3A je v skutku flux, to bude jako, že není asi jako moc pevná, ale jako je v pohybu. A je poháněna vědecký důstojník Darmuk nás ujišťuje, jsou tektonické procesy. Dobře. Takže tam je prostě bordel na té planetě. Mám tomu tak rozumět, že tam je prostě bordel. OK. Takže tam jsou asi zemětřesení často a podobné věci jako v 2012 ve filmu a jak teďka naposled, co to je, Geostorm se to jmenuje. Tak, Darbuk předpokládá, že dalších 200 energetických kreditů bude potřeba vlastně k zmapování té celé planetární aktivity, abychom určili pravost, nebo abychom potvrdili to, co ten náš vědecký důstojník označil jako chirurgický terraformní zásah. Wow, my budeme provádět chirurgii na planetě. Dobrý. Vlastní terraformace té planety zatím je to zatím nejsme toho technologicky schopní.
Takže tohle je poměrně, poměrně zajímavá příležitost. No, my teda utratíme těch 200, my bychom mohli dostat 6 physics, ale to není nic zajímavého, že jo, utratíme 200 kreditů. A máme 50% šanci, to byla asi planeta nějaká, kde to je, tady to je, tady. Takže ten výzkum provádí ISS Ukira, doufám, že bude úspěšná. My utratíme ty kredity za to, že se pokusíme stabilizovat planetu do více méně příznivějšího stavu. Což ve výsledku vlastně nám je úplně jedno, protože my jsme roboti, nám je jedno, jestli tam je příznivý nebo nepříznivý stav. Pokusíme se schválně, nevím, nevšiml jsem si, jak dlouho to bude trvat. A jo. Nevyšlo to. Okno příležitosti pro terraformaci Grexusu 3A se uzavřelo a i přes veškeré jejich snahy se nám to nepodařilo. Jo, dobrý, ale tak další příležitost bude za pár století, tak to je v pohodě. Vzhledem k tomu, že neumíráme, tak nám to docela jedno asi. Jo. No já šetřím teda na tu, na Colony Ship. Co kdybychom tam zatím postavili? Frontier Outpost. Pak ho zbourali. No to je docela drahý, no. Má to jako cenu zatím stavit Frontier Outpost? Můžete je postavit... kde bych postavil, ještě si jak říkám, když se to koukám, kde bych postavil vojenskou základnu? Vím, že tady mi to nenabízí, tu možnost postavit vojenskou základnu. Mám jenom tady. Vždycky to bylo i tady, ne? No, zvláštní. Nebudeme stavit teďka. Otázka je, zdali bychom šli do války o tuhle planetu. Kdyby se tam Haspal snažil roztáhnout. Zdali bychom tam šli. Hezký. Problém je, že my tady nemáme nic. A heleme se, my jsme narazili na Mostavon. Systém. Gamma Aliens. Oh, shit. Jsou nějaký nepřátelé? What the fuck? 2500. Ty kráso. Ale tohle je dobrý, to se mi líbí. Taková rozpadlá ta planeta. Možná měsíc. Ale spíš planeta. Jo, máme dostupnou tradice. No dobře, no, kam půjdeme? Tak půjdeme sem, můžeme přeskočit ten systém, tohle máme teda taky doskoumaný, takže půjdeme sem. No, jenže tady není nic, to je právě ten problém, že jo, tady není nic, co bychom mohli zabrat, planetu nebo něco. Tady můžeme vzít planetu. Není tady ještě něco? Nikde bylo víc planet. Na zavodu je planeta. Čí vole, to je planeta? Zabereme. Tak, tradice máme. A my dáme populaci. Tak, jasně, díky. Nám umožní... Mechas Prime, Colony Ship. Děkuji. Jak jsme na tom vůbec? Počkej, Gamma Alien. Jo, to je chvilka. Jak jsme na tom s výzkumem? Co zkoumáme? Colony Development, super. Unlock, jasně, políčka.
A composite, nano composite armor. Dobře, special project complete. To jsou ty krystaly, my firepower. Ještě special project for remote study. Vzdálený výzkum těchto krystalů se zdá být docela logický a bezpečný a zabránil by asi našemu zničení. Očekáváme, že naše flotila je roztříští, v podstatě, doslova. Asi jako úplně ne, jako asi bych to úplně neviděl, že budeme tříštit. Ach jo. Physics. Physics asi necháme, protože chci rychle dokončit tenhle výzkum, což se mi asi nepovede. Co jsme objevili? Opuštěnou solární plachetnici kolem orbitu Urantok 1. Neznáme, kultuře to patřilo, masivní plachty, jsou tam nějaké trhliny v tom, to což bylo nejspíš způsobeno meteoroidem, nebo meteorem teda. Technologie lodi je zastaralá, ale jsou tam nějaké zajímavé inženýrské designy, návrhy. O, něco málo jsme získali. Dobře. Tak, kolonaši bude dokončená. Jo, my máme docela dost prašulí teďka, takže já si můžu dovolit na Zipiru postavit další populaci. A to zde. Na Izvalu si asi dovolíme taky další populaci. Tady je minus minerály, že jo, tak to se nevyplatí tady stavit teda v tom případě důl. Já asi začnu stavět populace tady, abychom trošku podpořili ten výzkum, ten je tragický. A tady postavíme Basic Power Plant, jasně. Jasně, obětujeme dva minerály, protože prostě tam je nevýhoda pro to. Můžeme něco upgradeovat zde. Zde nemůžeme upgradeovat nic. Můžeme odstranit nějaká políčka. Můžeme odstranit tohle políčko. Tam budeme moct stavit třeba populaci pak nějakou. Tak. Konstrukční loď by nám mohla postavit zase nějaký ten důl. Jsou samý dvojkový, já už trojkový asi nemám, co? A měli bychom začít stavět i výzkumní stanice. Počkejte, by mohly být trojkový na hovozu. Na hovozu jsou dva trojkový. Ale to je daleko, na to pečem teďka. Tak, já postavím jednu výzkumnou a jednu těžební stanici, kde máme loď, tady máme loď. Postavíme teda engineering. To není výzkumná loď. Kde je výzkumná loď? Tady je. Tak, postav tady. Hele, tady je Brokan, planeta, ještě jedna. Otázka, jestli má smysl teďka stavit planety takhle vně. No, oni se rozšiřují. Má cenu dělat planety takhle uvnitř našeho území. Ty vole, to se sešlo věcí najednou. Výborně, nanokompozit armor, hotov. Konečně. Já bych teda rád. Coil gun vypadá zajímavě. Iron thrusters vypadají zajímavě. Ale tohle co nám umožní spaceport level 2. To musíme, to je jasné. Dobře. Jsme v mínusu, já to chápu, protože jsme dostavili colony ship. Ano, nesmíme udělat zase stejnou chybu jako minule, nebo bych způsobil další výpadky vlasů a nechci ani domýšlet, co ještě by vám mohlo tak vypadnout. Tak. Ok, super. Stavíme populaci.
Konstrukce dokončená. Výborně, výborně, výborně. A postavíme zde... Kde máme minerál? Tady máme minerál. Mining station, okay. Tak. Já jsem říkal, jestli s tím poslat, s tou kolony šipkou... poslat flotilu, ale... to je asi zbytečný. Jasně. Počkej, nepřestaň mě tady. Jo. Tak, co jsme, co, na co jsme zase to? Ha! Oh, v Mechazu, v mechaském systému. Počkej. Jsme narazili na mimozemšany, nebo mimo Mechazany. Ha. Delta alieni. Budeme muset prozkoumat, co to je hlavně, co dělají v našem území. Nový výzkum. Network Junction, co to je? Oh, Produces 4. Spare Parts Depot, co to dělá? Robot Build Speed. Zajímavá budova, to jsem ještě neviděl předtím. Produkuje dva Society Research a jeden tady, no ten, jak se to jmenuje, Unity. Tohle i tohle je docela zajímavý. Tohle produkuje 4 unity, ale stojí to 2 energy kredity. A počkej, large centralized, velký centralizovaný sklad, který obsahuje náhradní díly pro všechny současně aktivní mechanizované modely nebo prostě roboty v našem, naší říši. To znamená, že těch 15% build speed není pouze na tu planetu, kde to je postavený, ale na všechny prostě roboty, všechny populace, které budu stavět. To je dobrý. Já myslím, že to je jenom na té planetě. To je dobrý. To beru. To já to teda beru, šéfe. A dobře, tohle to je tady. Kde jsou ty parchanti? Tady jsou, na Mechazu. 442. A ty jsou neškodní, to jsou ty, to jsou... trošku blízko slunce. Co neškodní, ty jen prolítaj, to je v pohodě. Počkej, to je hotovo? To je hotovo. Ty to máš hotovo. Co je tohle? Scientist skill level 2, to můžeme prozkoumat. Můžeme dodělat ty projekty, které jsme tady přeskočili. No, to bude fajn. On se rozrůstá, my ho tak Oh, shit. To je nová ta, to je nová rasa. Ne, to jsou krystaly. Dobrý. Já myslím, že to je nová nějaká. Oh. Jedou za náma? No, vypadá, že jo. Což znamená, že my pojedeme... proč jede takhle? No, nevadí. Tak, což je? Everything, jo, dobře. Jo, už kolonizujeme planetu. Paráda. Tak, můžeme jít takhle. Musím to... proskočit. To je, že já bych přesunul flotilu nahoru, abychom... No, spíš asi budu muset vyzkoumat ty projekty. Lebo je rychlý, tak. Jsme minus... Počkej, mě se tady na tom Mechazu nějak začínají množit ty... Haspalská autorita! To se mi nelíbí tohle. Vztahy jsou teda velice špatné. Jsme rivalové. Opal Glek je rival. Jo, my máme mír jenom do 2031, okej. Okay. My uzavřeme hranice.
Kde to je? Close Borders. My nemůžeme uzavřít hranice. Nemůžeme uzavřít hranice, dokud neskončí ten mír v roce 2231. OK, dobře. To je blbé. Special project complete. Tak. Co jsme to teda objevili? Ty janky. Okej. Jsou... Vstupují, dokáží vstoupit do nějakého... Do nějaké subprostorové dimenze. Jo, a živí se pravděpodobně plyny z plynových obrů. Nezautočí na nás, pokud my nezautočíme na ně. Takže můžeme bezpečně ignorovat. Super. To je fajn. A ještě tam měl jsem jeden ten projekt. Kde to je? Tady to je. Tohle to. Oba 11 měsíců. Co já tady zkoumám teda? Je to Colony Development. 12 měsíců. Jak dlouho trvá tohle? 2028. Jsou dva roky, to stihneme ještě. Dobře. Tak to necháme bejt. Nebudeme to prodlužovat. Posádka lodi ISS Ukira s potěšením oznamuje, že experiment byl úspěšný. No konečně. Taky jednou, hoši. Jako, to je, s váma je to těžký. A velké číslo hustých minerálů, minerálu s velkou koncentrací nebo nalezišť s velkou koncentrací minerálů na Fulbadanu 1A bylo transmutováno, přeměněno na použitelné suroviny. No to je krásný, co dostaneme. Jo, nic, akorát se tam vytvořili další minerály, dobrý. Tak a ty zkoumej asi tohle. Co to je? Jo, 5 potřebuje, to nevyzkoumá. To neskoumej. Tady potřebujeme 5. Shit, kamaráde. Ubej se, radši. To nevyzkoumáš. Tak, tenhle parchant mě tady sede. Naše construction ship by taky mohla něco dělat asi, že jo, co? Já si myslím, že asi jo. Takže, vzhledem k tomu, že máme spousta minerálů, jsme bohatí, tak bys mohl postavit tohle. Pak bys mohl jet semhlec. Postavit tohle. A tady tohle. Já chci prvé postavit ty stanice na území, který jakoby je snaží bránit, respektive jo, když postavím tady, tak ta hranice se může hejbnout a já o to přijdu. Takže prvé ty stanice postavíme tam, kde jako mám větší jistotu, že to skutečně bude moje po nějakou dobu. Nebo že nebude tak jednoduchý pro toho nepřítele mi nějakým způsobem vzít. Tak, ty jsi kde, kamaráde? Ty jsi tady. Tady jsme to prozkoumali celý, tady už nic není ke zkoumání. Tady leda, a to tam nedojedeme. Dojedeme, ty kráso, to bude tak, ale. To je tak, na hranici. Planeta. A 10 jenom. Na hranici možností našich motorů. Je fajn tady. Tak.
Výzkum dokončen, co jsme vyzkoumali, jasně, kolony. Dobře, bychom potřebovali tohle z toho Combat Rolls. To nám přidává různý bojový bonusy pro lodě. To je paráda, to chci. Tohle by taky bylo fajn, ale musíme teďka trošku se zaměřit na armádu, protože v tom velice zaostáváme. Tak, my jsme tady postavili tohle, takže postavíme co? Basic Science Lab, jo, tam byl vykřičník, protože jsme v mínusu, to nevadí. Tady postavíme Basic Mine, OK, tak. A další populaci postavíme zde. Protože tady je 4 physics, což je krása. Další populaci postavíme. Postavíme další populaci. Další populaci bychom mohli postavit zde třeba, proč ne? Tak, a nemechazů se to teďka dokončí ta populace, což já už můžu začít stavět rovnou laborku, že jo? Tak, výborně. Construction complete. Tak, dokončeno akorát, přesně tak. Anomálie. Asteroid XXN399 vypouští nějakou formu radiace v kontrolovaných výbojích. Někdo nebo něco? Snaží se snad někdo nebo něco komunikovat s námi? To musí vyzkoumat? Kdo to musí vyzkoumat? Darmuk. To vyzkoumá. Dobře, zkoumej. Zkoumej, kamaráde, zkoumej. Ještě jsem chtěl něco? Asi ne. Zipěr konstrukce dokončena. Výborně. Co to tady za bonusy? Aby to byly happiness. Physics output. Ano, super. Teď si tak říkám, není ten physics output jako už, že takhle, že mi to dává plus 20%, není to už znázorněno tím, že tady je prostě 4 physics? Že kdyby tady nebylo tohle, taky tam míň? A nebo k tomu, k té 4 se ještě přidává plus 20%? Rock brain. Skálový mozek. Skeny poměrně masivního asteroidu XXN399 ukazují zajímavé nebo fascinující výsledky. Jádro té skály a jádro toho šutru je protkáno sítí vodivých krystalů, které nesou slabý elektrický náboj. Posádka lodi ISS Ukira poznala tuto matici, v podstatě tento matrix, si myslí, že tento matrix je jako nějakou primitivní neurální sítí a věří, že toto vesmírné těleso je schopno myšlení do určité kapacity, ale ještě není plně nemá ty plné kapacity myšlení jako nějaké jiné organismy. Žádají o povolení. Oni chtějí vykopat to jádro a transportovat to na nejbližší orbitální stanici na blížší výzkum. Buď jo. Nebo to můžeme zkoumat. Pracujte s tím, co máte, a prozkoumejte to z povrchu, tyhle. Tak jako my objevíme takovýhle organismus, takovouhle formu života v podstatě, a my první, co nás napadne, je to vyříznout a odvíst to do laborky. Ne, budeme to zkoumat z povrchu. Tak, tyhle. No. Tady seš. Jo, tady je věcí. Prozkoumej tohle. 10 políček, to je fakt blbý.
No nic, helejte se, já si myslím, že tohle by takhle stačilo pro dnešní díl ze Stellaris. Čtvrtá planeta bude brzy kolonizována a po uzavření míru to vypadá docela nadějně, začínáme tady stavit všude možně stanice. Stavíme populaci další. A trošku vylepšíme i flotilu, až se nám postaví tohle sto. Jo, nanokompozici bychom tam pak mohli dát příště a budeme mít novej spaceport, což je taky super. Takže budeme moct stavit i nový typy lodí. A paráda. Jen to budoucí rozšiřování je takové nejisté, protože zde nic není v nejbližším dosahu. Na Mavali snad, anebo na Bathelgaumu by něco se mohlo najít, ale jinak prostě nevím, kam by jsme šli. No, takže tohle je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.